Orlickou stecký dům děti a mládeže Duha nabízí spousty vyšití pro děti i dospěláky. Tentokrát to za zdmi kuchyňky vonilo různým pečivem. To později našlo místo na střeše volnočasového stánku, kam postupně proudili lidé. Za provozem kavárničky stojí parta nadšených účastnic kurzů pečení. Do domu byl vypsaný workshop na pečení a my jsme se tady sešli, takhle jak jsme teďka ve čtyřech lidech, a od té doby se scházíme. Scházíme se sami soukromně, každý měsíc dedem a pečeme si pro radost. Denisa Barvínková, Radka Kenigová, Iva Knapovská a Simona Morozová otevírají kavárničku čtyřikrát do roka. Zájem bych řekla, že je velký. Jo, akorát teďka v tom takovým špatným počasí, když je zima, tak jich přijde méně, ale jinak si myslím, že to je hodně navštěvovaný. Že to je taková příjemná akce. Návštěvníci měli k výběru asi 25 druhů dobrot. Atmosféru odpoledne zpříjemnila hudba v podání Jana Hrodka. Na další kavárničku na střeše domu dětí a mládeže Duha si budeme muset počkat až do jarních měsíců.